Ahoj, já vás vítám u nové rozbalovačky. Tenhle balíček jsem objednávala 16. ledna a 16. února jsem ho měla doma, takže už to mám doma nějakou dobu a musím říct, že jsem s tímhle výrobkem moc spokojená. V balíčku mám mini zatavovačku nebo svářečku na obaly. Tahle vychytávka mě stála $14 a nejlepší využití bude mít pravděpodobně asi v kuchyni. Což je necelých 30 korun a já jsem za těchto 30 korun opravdu nadšená a vůbec jich nelituju, že jsem je utratila. Odkaz budete mít samozřejmě v popisku videa, pokud vás tahle zatavovačka na obaly zaujala a já vám teďko v následujících záběrech ukážu, jak funguje. Aby tahle zatavovačka fungovala, budete potřebovat dvě tuškové baterky. No a z této spodní strany, kde vlastně ty baterky zavřeme, tak máme magnet, takže si zatavovačku snadno můžete připlácnout třeba na ledničku nebo kamkoliv, abyste ji měli po ruce. A ten magnet je podle mě velká výhoda, protože já když potom něco uklidím do šuplíku, tak už to nikdy nevyndám nebo na to přijdu po jaký době. Jak jsem říkala, zatavovačku nejlépe asi využijeme v kuchyni, protože některé výrobky je potřeba dále uzavřít, aby například nenavlhly nebo aby se do nich třeba nedostaly moly. A jak jste viděli, do zatavovačky jsem jednoduše dala ten obal, zmáčkla jsem zatavovačku a táhla po tom obalu a on se krásně seškvařil a vlastně zatavil. Takže pokud kdekoliv tuhle zatavovačku uvidíte, tak ji určitě doporučuju, protože je to podle mě fakt šikovný a v kuchyni to využívám dost často. Samozřejmě na AliExpressu ji koupíte za nízkou cenu a bez poštovného. No a my se uvidíme zase příště, ahoj!